Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z jordvických koní. Dneska se zaměříme na posledního koníka v páru a tím je Duskgrim. Ještě než se vrhneme na koníka, tak jsem slíbila a několikrát zapomněla, takže se strašně omlouvám, že pozdravím Katu Skylund. Takže zdravím Katu a my se vrhneme na Duskgrima. Jorvik je bohatý na příběhy o přírodních duších, zjevujících se jako koně. Dva z těchto duchů jsou silně spjatí s pochmurnými příběhy, které posluchačům připomínají, že zdání klame. Duskgrimové z Pustých hor vypadají smrtelně nebezpečně, i když přicházejí na pomoc. Na druhé straně koně Songsorrow vypadají krotce, dokonce lítostivě, dokud není příliš pozdě uniknout krutému vodnímu koni. Mýty vyprávějí o koni, který se snesl do Jorviku, následován havrany, zjevující se nic netušícímu člověku. Inkoustově černý kůň se vrhá na člověka a jeho strašidelný vzhled a krákání doprovázejících havranů ho s hrůzou zažene pryč. Člověk se později dozví, že se stalo neštěstí a netuší, že se Duskgrim objevil, aby ho odvedl pryč od pohromy. Dobře míněný duch je považován za předzvěst zkázy, jeho pouhá přítomnost přináší zoufalství, přestože přišel pomoci. Navzdory chmurným legendám je bílý Duskgrim štěstím, poslem osudu k novému jasnému úsvitu. I s pozitivními asociacemi, jako je štěstí a koloběh dne a noci, Duskgrimové jsou většinou viděni jako duchové obklopení smrtí, i když nejsou nikdy jeho příčinou. Jelikož se jedná o legendu nedomyslitelně spjatou s krajinou Jorviku, není překvapením, že se objevují jako Jorvik Wild Horse. Při cestách ze svého domova na horských vrcholcích používají iluze, aby vypadaly jako normální bledí koně, ale svou pravou tvář odhalují pouze těm, kterým důvěřují. Stejně jako havrani, jsou Duskgrimové neuvěřitelně inteligentní a společenští. Možná si ani neuvědomují, jakých příběhů jsou součástí. Ty, kteří jim prokazují laskavost, odměňují neochvějnou věrností. Získat si důvěru Duskgrima znamená získat přítele na celý život a možná i déle. Jejich zbarvení v magické verzi se nazývá Raven, což je havran, a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Kremelo. Duskgrim, stejně jako Songsorrow, má celkem tři schopnosti. Změna podoby, speciální prvek zvaný laydown a speciální prvek zvaný mezair, který se dělá tak, že v kroku podržíte shift a pobídnete koně jakoby do klusu. Zajímavosti. Duskgrim je z hlediska designu a příběhu křížencem havrana a banší. Banší jsou víly z Irska, které byly původně přiřazovány velkým klanům a zjevovaly se členům rodiny, když hrozilo neštěstí nebo smrt.
Postupem času se však jejich podoba změnila a věřilo se, že neštěstí způsobuje sama Banshee. Jméno Duskgrim je složeno ze slov dusk, což je soumrak, a grim něco, co je zakázané nebo nevítané. Duskgrim se inspiruje Church Grim a také mnoha rysy z mýtů založených na krkavcích po celém světě. Tyto mýty spojují krkavce se ztrátou, zlým znamením, proroctvím a prozřením. Church Grim má obvykle podobu velkého černého psa s červenými oči. V anglickém folklóru je to strážný duch, který dohlíží na blaho křesťanské církve a chrání hřbitov před těmi, kteří by ho znesvěcovali a dopouštěli se svatokrádeže. Neutrální srst Duskgrimů je také narážkou na mnoho legend, které vysvětlují, jak bílá vrána nebo havran získali své černé opeření. Například duhová vrána a příběh o Ischisovi. Duskgrim je model Jorvik Wild Horse třetí generace. Stejně jako ostatním magickým koním se jim nedá měnit hříva. Duskgrim vyšel 20.10.2021 jako pár se Songsorou, kterého můžete znát z předchozího videa. To by bylo dnešní videjko o Duskgrimovi. Já doufám, že se vám videjko líbilo a že jste se dozvěděli zase něco nového. Já osobně jsem jak o Songsorou, tak o Duskgrimovi tohle nevěděla, takže i já tím, že pro vás dělám tohle videjko, se dozvídám nové věci. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku nebo komentáře. Videjko můžete také sdílet a pokud se vám líbí má videa a ještě nemáte odběr, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Můžete také zavítat na fanouškovský Discord, kde vzniká fajn komunita, která si vždy najde nějaký čas, aby si společně zahráli. Odkaz na Discord najdete v popisku videa, je tam Linktree, který vás zavede nejenom na Discord, ale i na můj Instagram. Po příchodu na Discord nezapomeňte odškrtnout pravidla, protože to někteří nedělají, jenže pokud je neodškrtnete, tak nedostanete roli a nezpřístupní se vám ostatní kanály, takže uvidíte jenom dva kanály, kde je vlastně váš příchod a kde jsou vlastně pravidla. Já se na vás budu moc těšit, mějte se krásně, ahoj!